Vážení diváci, vítáme vás všechny v historickém údolí na Rýznarově palouku. Chceme vám opět dát možnost opustit všední realitu a nechat se převést přes most času. Tam někde na jeho druhém konci se právě odvíjí jedna z mnoha etap válečného konfliktu, který zasáhl většinu zemí Evropy. 30letá válka. Válka nevídaných rozměrů, která se odrazila ve všech oblastech tehdejšího života. Těžké období provázané strachem, krutostí, ale i odvahou, statečností a vůli žít a nevzdávat se. Tak tedy pojďme. Brána času se znovu otevírá a chladný závan z dob minulých se tajemně rozprostírá po údolí. Který se zde odehraje, nenajdeme v kronikách či historicky podložených spisech. Je to pouze smyšlená epizoda, která se během války, zvané 30letá, možná mohla někde stát. Navzdory válečnému běsnění je v naší pesničce klid. Vojenské bubny a dunění děl zde již nějakou dobu slyšet nebylo a přítomnost posádky v nedaleké pevnosti jakoby dodávala vesničanům jistotu, že válka je snad už minula. S prvními slunečními paprsky se pouštějí do každodenní práce. Ale přesto jakoby nad krajem ležela podivná tíseň. Oblaka černého dýmu dáli na obzoru, v noci snad nikdy neuhasí nající záře, dává tušit, že klid v údolí nebude trvat dlouho. Zavolejte písaře. Písař, k veliteli. Ano, veliteli? Pište, písaři. Veliteli pevnosti. Pokud nám nevydáte ihned zásoby jídla, pití a střelného prachu, a výpalné ve výši 10 000 dolarů srovnáme pevnost i vesnici se zemí. K rukám velitele pevnosti. My, Jan Olaf Johansson, hrabě z Uppsaly a Jönköpingu, velitel 116. pěšího regimentu švédského královského vojska, vzkazujeme vám, obránců pevnosti, toto. Pokud vydáte do našich rukou 50 pytlů mouky, 10 sudů vína a 1000 dolarů,
velitel pevnosti nehodlá podlehnout nátlaku Švédů bez boje. Věří svým lidem, těm vojensky vycvičeným i těm z vesnice. Budou se společně bránit do posledních sil, do posledního dechu. Mluvit s velitelem. Mí lidé jsou připraveni k obraně a budou bojovat o tuto pevnost i vesnici s nasazením vlastního života. Tady nedostanete vůbec nic. Vraťte se a vyříte to svému veliteli. Je to vaše poslední slovo? Poslední. Vaše rozhodnutí vyřídí.
tvrdá pevnosti. Pokořený lidé, soudní den.